No nic, pánové, tak pokus s Robloxem nevyšel. Umělá inteligence taky nikoho nezajímala, tak bohužel, no. Musím se uchylit k tomu, co jsem nechtěl. No a to je starý dobrý draft. A pokud ani ten nebude nikoho zajímat, tak tamhle z okna vidím pěknou větev, na kterou se budu oběsit. Tak jo, tak pojďme na to. Já jsem teda draft nehrál od roku 1934, takže vůbec nevím, co tam padá za hráče. Doufám, že je co dobrého. Každopádně mám žeton, což se samozřejmě hodí. Tak dáme ano. No a jdem na to. Vezmu si třeba 4-3-3 obranou. Tak to je teda brutální draft, Ježíši Kriste, to je krása, to je nádhera. Ty kokot, tak to je strašné. Cristiano Ronaldo in Manchester United, tady něco hapruje, ale ok, vezmem si Penalda. Na LKčko, nádhera, ty vole, Zubr, tebe jsem vždycky chtěl. Lionel, kde jsi? Lionel? To je krásné, to je opravdu výběr, tak koho si mám vzít? Tak to je opravdu, já úplně nevím, ty vole, tak třeba Kačeret, nevím. Aha, to bylo vtipné, debile. No, SZ-ko, Andrea Pirlo, tak tebe si určitě nevezmu, Bellingham, ty z něj mohl padnout aspoň Team of the Year. Tak já nevím, jako, dobrý, tak doufám, že zapadneš do našeho týmu. Luis Gustavo vidím, taky pořád hraje fotbal, dokonce to je Al Nassr, je to Al Nassr. To je Ronaldo spoluhráč, škoda teda, že je tady v United, takže nemáte souhru. Nicméně já si teda, tyvo, Douglas Luiz vypadá docela slušně, ale vezmu si tady Philipse kvůli jeho culíčku, to vypadá asi dobře. Je David Hansko, no tak ty musíš jít do manšaftu, kámo, ačkoliv bez souhry, tak tady určitě budeš hrát. Vezmem ti kamaráda Timbra, vypadá to dobře s tou souhrou, 5 souhra. Myslím si, že jsem docela dobrý ve skládání draftu, co myslíte? Sergio Ramos nebo Vidič, Ramos by byl asi lepší, že, než Vidič, ale no možná Marquinhos ještě, ty vole, asi Marquinhos bude lepší, že? Tak vezme Marquinhos, nádhera, nevím, jestli jsem to nedojebal trochu, nevadí. Co tam máme dál, tak to je hrůza, ale tady je další, Maria, ty vole, s těma fousama, asi bych to, ty vole, ohol, to vypadá tu příšerně. Golman bude kdo? To bude Donnarumma. Počkej, ale jako tady vážně hrozí, že budu hrát, ty vole, Ronalda tady se Zubrem na hrotu. Je to dobrý nápad, EA? Je to velice dobrý nápad dle vás? Já teda nevím. Al Ovairan, no tak to je katastrofa. Bruno Fernandes na PZ-ku, ty vole, jak dlouho jsem nehrál tady tuto posranou hru. Jsem doufal, že tady bude nějaká pořádná karta, díky které si dám nějaký pořádný popisek, ale vypadá to, že EA tak štědrá není. Pokud by teda... Jako mohl bych si dát do názvu Emerson Royale je nejlepší hráč na země kouli, nebo Rafinha si líbe ruku, nebo Onda je křičí, nebo Rice křičí, ostatně ten si vezmu, ať mám nějakou souhru. Nebo Griezmann s růžejma vlasama útočí. Ne, není to dobrý název, nevadí, ale vezmem si ho. George Best, ale pozor, to vypadá dobře. Ježko, joči, S kvadra, ty vole. Jako, když to tak vidím, tak si mě to ani nechce zapínat, no. Ani nic na ten clickbait tam nemám, ty vole. Budu si muset něco vymyslet, jak na to lidi klikají, ty vole. Protože takto těch 20 000 odběrů nikdy mít nebudu, ty vole. Mimochodem, jestli do dnešní půlnoci nebude a kolik tam mám, 19 000 odběratelů, tak mažu kanál, jo? Tak dávejte to na odběr. To je psychický nátlak, přátelé. Cristiano Ronaldo, je mě to velice líto. Kdyby byl rok 2012, 2013, 2018, 2019, tak bych tě hrál. Ale teď, bohužel. Samozřejmě jedem klasicky bez taktik, protože kdo taktizuje, nevyhraje peníze v prostřenu. Haha, to byl zase... Ach bože, to jsou zoufalé vtipy, já se fakt chytám úplně posledních stébel před utopením. Cristiano, dal jsem ti, že střídáš, jo? Ale kdybys dal jeden gól, než vystřídáš, tak bych to možná zvážil i do dalšího kola, že bys si třeba zahrál. Ale bohužel... Počkej, Cristiano. Cristiano! Prosral svou šanci, je mi líto, Cristiano. Takhle, jako já teda osobně dostanu teď gól, co jsem chtěl říct. Výborně goalkeeper, výborně zas penalta. No měl bys jít radši na toho Ruma. Donnarumma. Hahaha, to byl zase vtip, ty vole. Já jsem dneska snídal vtipnou kaši, víte? Pěkně vymedl ty pavučiny. Vilok. Dobrý první dotek s balónem, krásné převzetí, následné dojebání, děkuji mnohokrát. Ježišmarja, ty tady děláš tady tyto nesmysly, když si, já nevím, jak se tomu nadává, ty vole, to je jedno. Prostě tryhard je proti mě, ježišmarja, ale tak toto nevypadá vůbec dobře se mnou, toto bude velice špatný draft. 2-0 ve 12. minutě, ty vole, jsou fakt extrémně špatný, jako.
Já si myslím, že rozhodla ta neproměněná šance toho Ronalda. Tam to je prostě alfa omega, zase mě to skurvil hned ze začátku. Tým to prostě úplně schodilo, mentalita v hajzlu, sebevědomí úplně v prdeli, ale to dělají ty taktiky, že nehrou na ty taktiky. Jako 4-0 v 16. minutě, přátelé, to je kůšt. Už je čas, abych dal rage quit, já to chápu, rozumím ti. Ještě to zkusím jednou. George Best je zkrátka jeden z nejlepších hráčů na země kouli, no. No. Tady ještě jako rage quit zvážíme, přátelé. No nic, myslím, že přišel čas na to, abych mu dal další gól, protože ještě jsme neřekli poslední slovo, ale Declan Rice asi úplně nebude ten pravý zakončovatel. Poslal to takzvaně na Součka. Já bych se fakt mohl korunovat jakožto nejhorší FIFA youtuber na země kouli. Ale šance tam jsou, jo? Jako sice jsou to střely z dálky, teď mu to zakroutím přímo. Přímo za čáru? Teď jako jsem daleko lepší, tady prostě musí něco projít, ještě tady bude další gól. Alexis Sanchez to úplně dodrbal. Obávám se, že tady bude pátý. To není možné, ten Donnarumma je fakt nejhorší gól, má na země kouli, jako... Jako musím sám sebe pochválit, mám ze sebe hrozně dobrý pocit z toho, jak bráním. To se opravdu jen tak nevidí. Taky je to určitě špatnou formací, no, já se cítím, jak kdyby to trénoval šilhavý, ty vole. Penalta, výborně! Ještě mám šanci, červená karta, vyhoď ho! Tak. Samozřejmě do vinklu, jako nevím, co tady ode mě chceš. Druhý poločas je zatím opravdu hit paráda, jedna šance střídá druhou. Diváci prostě si napětím koušou nechty, tohle může dopadnout jakkoliv ten zápas. Ale jako zlepšil jsem se, myslím si, že kdyby měl tenhle ten zápas třeba 6 poločasů, tak ji vyrovnám. Pojď Alexis, dej to pod sebe, GOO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 O
To taky není. Giorgino Bestino, je to další golazo, takřka. A Lionel Messi dává pod sebe nádhernou přidávku, Declan Rice to kurva zas dojebal. To snad není možné, ty vole, dejte už do prdele gol, snad ne. Messi oprava, penalta, tak kurva, tak jsi normální, vole. Tak někdo ten gol dát musel druhý poločas, já jsem to nebyl, no. Nic, příště to zkusím líp. Možná bude lepší, když budu zas vybírat ty vole nejplešatější, nejvousatější, nejhybridnější, nejkrásnější, nejzoufalejší, nejmilejší drafty, ty vole, to běž fakt do prdele, 7 gólů, to snad není možný. Nedá se nic dělat, každopádně budu rád, když dáte samozřejmě like, když dáte odběr, protože mě chybí nějakých 80 odběrů do 19 000, což by bylo nádherné. Sice už jsem měl asi 19 800 kdysi, ale bejvávalo. No a samozřejmě popisku Instagram, tak se mějte, jo, dejte follow, jo, tak se mějte, už vejte dne a zdarec. Ta hra mi jasně dává najevo, že chce další draft. Doufám, že ho chcete i vy. Tak jo, příště, čau.